Zdar lidi, vlastně nedávno vyšel nový music pack do Beat Sabra od zpěváka Timbaland. On je to takový rapper, ale ty songy musím říct, že se mi zvlášť nelíbijou. Ale jeden z nich je fakt dobrý, tak ho zahraju teďka. Každopádně vyšel i do Beat Sabru nový patch a konečně se mi tam snad podařilo dostat mody. Měl bych tam dostat vlastně custom šavle od komunity a možná i další mody vyzkouším. Do té původní verze nevím proč, prostě mi to tam nešlo nainstalovat. Vlastně jsem měl jenom custom songy, ale ty meče mi tam nešly, až jsem dělal, co jsem dělal. Nevím, kde byla chyba. Tady to vypadá, že mi to půjde. Vlastně opravili nějaké chyby, přidali tam nějaké věci a je tam 5 nových songů v tom posledním patchi. Já tak zahraju tenhle na expert. Myslím si, že tenhle je z nich asi tak nejlepší, ty ostatní mě přijdou docela o ničem. Tak to byla pecka. Nevím proč, ale od té doby, co jsem hrál minule vlastně, tak jsem byl 2 dny v práci a pořádně jsem se vyspal, odpočinul si, mi přijde, že mi to jde mnohem líp než předtím. Že bych pocvičil možná.